Osel domácí je zvíře z čeledi koňovitých a spolu s koněm se jedná o jediného domestikovaného lichokopytníka. My se ale podíváme, kde jsme se s tímto zvířetem mohli setkat v Pirátech z Karibiku. V prvním díle jsme mohli vidět, že měl kovář John Brown ve své dílně osla. Ten si ale mnohem víc rozuměl s jeho učněm Willem Turnerem. Do této kovárny také jednoho dne zavítal Jack Sparrow, který se nějak potřeboval zbavit svých pout. Když si všiml osla, který byl přidělaný ke stroji, tak ho neúplně humánním způsobem donutil, aby začal chodit dokola. Zanedlouho do kovárny přišel i Will, který sklidnil osla. Ten se ale chvíli poté lekl rozpáleného meče, který vyndal Will z ohně a začal tak znovu chodit dokola. Tento osel byl v kovárně i o rok později, když nechal Cutler Beckett zatknout Willa kvůli tomu, že pomáhal Jackovi. V anglickém originále říkal Scrum Karíně, že zapomněla osla, ale tuto scénu známe v češtině takhle. Dvě věci vím na tuty. Ve dne hvězdy nesvítěj a ona zapomněla hnojit. Jeden osel se nacházel i na lodi Essex, ale loď s oslem na palubě byla zničena tichou máří.